Lionel Vanoš. Ne. Sus. Sus s před světlem. Jo, ty vole, to nezvládám, ty vole, abych se v životě takhle nerozsvítil. Je pět ráno. Jdeme pojíst něco. Jdeme šlapat. Ty vole, kdybychom šli naším tentem, tak ještě tři hodinky můžeme spát, kurňa. Čtyři hodiny spánku, nejsem za ně vůbec spokojený, nestačí mi. Ještě bych spal, ještě bych hodně spal. Klasicky mysli. Ujujujujujujujuj. Dole v nížinách vajíčka, tady mysli nebo cukry. Takové věci, jo. A čaj. Tak, vyrazili jsme v tomhle somné čase. Co ty ninjo? Já asi 6.20 nebo kolik, no a za 4 hodinu jsem nahoře. Jo, to je nějaký dobrý plán, no. Čajček. Na krk, dobré. Takhle to rozbijou. A pak tady postaví barák. Yes. Tady toto. Musí to být velmi odlučená komunita, že? Tady ty brdě si říkám. Nebo jsou to jenom pracovníci, ty jo, a pracují tady a pak jedou domů někam dolů. Nebo tady žijou. Ne. Kámo, tam místní flora, ty brďo. Krásná. Tam je jezero vzadu? Jo? Ty kráso, to jsou scenérie. Škoda, že zataženo, ty brďo, tamhle vzadu by ještě byly šílené skály. Ale trošku dovidět. Kámo, nádhera, co tady? Yes. Ty brďo. Tak jsem ve keře. Skoro 5000. Ještě asi 200 nahoru a jsme na vrcholku. Nebo teda tam v tom půlsmíkovém osadle, já nevím. Však vidíte. T-shop. Tady. Taková kamera budka.
Very close, yes, yes. Tak jako tam budem, Banoš. Teď nesmí zastavit. Nice weather. Yes. Yeah. Welcome to rain season. Velká zima, hodně mokrý. Hodně mokrý zima, kámo, jak dnes ty vloky. Takže ty hodně už ani a ovládat ruce. Co podmínky, vole. Jsem zvědavý na tu 6000. 5000 to už pro nás není žádná velká challenge. To ne, to 6000 tam bude prdel. Tam bude zima, kámo, tam bude prdel. Stavej. Dobré ráno. Dám si Coca-Cola. Víš cukry, kofeiny. Co ti tady dělaj? Nazdol. Už jsme skoro dole. Prostě 800 výškových dolů. A bude vodě. Kámo, po kávě, o kávě mi ani nemluv. Double espresso a k tomu klidně dalbat. Espresso tady asi mi nebudou, ale čaj by tady mohli mít. To jo, já rozhodla hlad, ale. Měli tady tenhle černý nápoj. Kávičku. Pivo, tak s tím se nepočítal ani ve snu. Káva a i čaj. V mapě se tady tohle neměl, ty vole, tady tuhle vesnici. Taky jsem zaporád, no. Jak donesli tu kávu, tak úplně jsem nadšený. Takže kofi ty a já, kofi a i ty. A ještě polívka. To je paráda. Ty vole, tak teď jsem mega happy. Jo no, tak bude nosit dělat čaj, káva a česká polívka, že? Už jsem byl takový. A teď jsem mě probudil život úplně. Myslím, že tam nazadu na nás čeká ten borec. Fanoušek. Teda, aj borec. Ahoj. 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 Tak vypadá, že tady spíme a bude Wi-Fi na? Prej ne. Prej ne? Já doufám, že jo. Ráno, ty vole. Dneska je docela dobré ráno, ne? Jo, asi jo, asi jo. Dneska trošku prší, ale ne nějak. Ne, neprší, kámo. Neprší? Ne. Ok, paráda. Dokonce jsem viděl slunko venku. Výborně, a dokonce je aj vidět něco venku, jsem viděl nějaký kopce. Dokonce aj trošku hory můžeme natočit, protože... No. Ty vole, myslím si, že kdyby tady bylo fakt jako čisto, čistá obloha, tak tady je krásný výhled, kámo. To by to bylo pešílené, no. To jo, to jo. A dneska se máme vlastně potkat s klukama. Už jsme se potkali včera, ale nechtěli jsme jim brodovat prostě jako do cichtu, takže jsme to nenatáčeli. A dneska se máme už jako sejít a začít šlapat spolu. Vlastně dneska máme poslední den na triku tady Maraslu, takže poslední den s guidama. No ještě, no poslední úplně ne, ještě půjdeme s nima... Pak jako tu horu, ale jo, teď na poslední, na další dny. Poslední den s guidama a za guidy máme kluky. Teďka my budeme guidy. No a půjdeme na Annapurna Circle. Jo, jo, jo. Tak uvidíme, jestli něco uvidíme. Těším se. Tady je vidět obrovská hora, ale je tak bílá. Že strašně splývá. Aha, a to tam je dobrá. Tu někde byla ještě taková jedna hora a kamo to byla tak špičatá, ty vlastně to nechápu. Vyčistíme držku, vagabundí. Merč. Jsem chtěl ještě natočit jenom takovou blbost. Tady je turecký záchod, tady je normálně evropský, ale vybral jsem si
turecký, protože mi to přijde víc hygienické a i zdravější pro kolena, takže už jsem si zvykl víc na ten turecký, než na ten náš západní evropský. No jo, to je drbáníčko. To je drbání. Jdeme, jdeme, máš. Podívej, lesy, řeka, pak zelené, zelené, tamhle končí stromy, kamení, skály a sníh, kámo. No takhle ta hora byla strašně obrovská. Ale... Jo, no a celou si můžeš prohlédnout. Třeba Everest, tak tam prostě si strašně vysoko žil a máš tam chtěl sníh zisotká tady. Jo, no. To pod řeky prostě, obrovská hora. To podle mě nesto slyšet, ale zachránila tě řvoucí řeka, podle mě. Co na to říkáš? Jsem moc rád, že jsem přes cestu spálil. Kam je to obrovské, vole. Ty pitme, nice úplně. První den taky krásný výhled. Se mi líbí, jak je ta hora přímo před tebou, víš, takže... Celá, no, hora, no přímo celá, že před tebou nic není, víš, jak jenom ta hora. Osmitisícovka krásná. Snad kluci mají ze spoda taky takový výhled, vole. Doufám, doufám. Anapurna, jo. To tak krásně k tomu došli. Tady vlastně se nějak... Jak to vlastně pokrčuje ten track, ty vlogo? To je... Se nějak rozbuje. Ne, počkej, to ještě není track. To je jenom teď area. Teď jsme furt na manastu tracku a jo. Tak se rovnou napojíme na Anapurnu. Jo, já jsem si myslel, že se tady napojíme. To je to, že nemusíme nikam sjíždět do města ani. Jo, to je parádička, no. Že si můžu udělat takový dlouhý track. A doufám, že tam bude signál. Taky doufám. Už mám abstrakty, jo. Kamo, ty jsi mě bez internetu, ty to je extrém. Ne, půjdu vlastně si super bětku v Minecraftu, kámo. Ale jednu z toho udělám let's play. Tak, tady je vesnička a tady dobře na nás tady čekat kluci někde. V červeném baračku někoho vidím, nazdar, nazdar. Tak, jsme v plné přestavě, sestavě. Jo, no, s Honzou a s Adamem, čuzoší. A vyrážíme společně na Anapurna Trek. Let's go. Skončila cesta, už se vyzajímají boty a jde se řekou, vole. Tak jo, tak vodu to neberem. Tak přece jenom, vole.
Dobrodružo, hoši. Dobrodružo. Dobré, hoši, dobrý test. Dobrá, Aďo. A? Svačinka? Bara, nevidíš to, co já? No přesně, přesně. Dís. Bude to také trošku zředěné asi, ale vypadá to... Vy jste chtěli kousek mlíka, tak to je dobré. Cortado, ne? Se tomu říká pak. Tak jo. Za odměnu, za tu řeku. Jo, jinak já jsem ti řekl špatně jméno, jsem řekl Adam, ty jsi Adrian. Nevadí, nevadí, nevadí. Opraveno. Já jsem to zbral. Dobré, dobré. Dobrou chuť, hoši. Díky. Tak takhle vypadá ten dalba teda, no. To tady žereme celou dobu, no. No, sešli jsme z treku a už je tady taková spíš cesta pro jeepy. To budeš dokonce, ne, Banoš? Jo. To budeš dneska ke konci dne, se mi zdá. No. Taková cesta. Půdoba. Už to nejsou řeky, ty. Tak, na takovou cestu kašlem, ne? Na tu kašlem, to je lepší, hoší. Jak na lyžích, ty tyhle. Jo, jo, zkouška tady nemoší. Malá je, no, to, to nejsou beskydy. Thank you, thank you, děkuji. Ty krása. Asi spadl šutr. Na bagr. Sabin, kde postaví cestu? No hoši, má to silu ta voda. Tady ke čekuji, nebo tady spíme? Tady spíme. 25 kiláků dan? Hotovo. Hoši, dali jste to, zvládli jste to. Říkáte, že zítra už jdete, jo? Ještě pomožná poslední den, co uvidíme, ale... Hoši, tady ke... Gambící, ale Češi se poznají tam, ale metin, pivo, takhle si představuju Česko. Já to asi odvypravím dneska za tebe, Banoš nemůžu ani mluvit, tyjo. Kluci se nechtěl nechat zambít. Ať mi půjdem po hodičku, to ještě go. Bye bye. Čau, ahoj. Tyjo, potkali jsme tady borce z Německa a má problém se slyšením, že vlastně neslyšící. Schody. Dlouhé schody. Jo, sorry, my tady natáčíme orly. They don't know if they have the documents for the Annapurna. Yeah. So we hope they will find it. It's for logistic. It's too expensive. Ty go, kolik vodopadů tam je, no? 15, ale když jsem strašně viděl, ty jezírka. Tady bych utrhat jablka nechtěl ani. Ale anglicky počítám. Right, something.